Ahoj, děti. Jsme na straně nadepsané RLM2 a pokračujeme druhým cvičením. Prosím, nahlas přečtěte zadání. Počkám. Opakuji po vás. Přečti a opiš. Takže nejdříve společně přečteme ta slova a potom je samostatně opíšete. Tak pojďme na to. Prst, smrk, krk, hrst, trk, vlk. To jsou těžká slova. Všechno samý motýl, žádná kytička. I taková slova existují. Takže prosím, nyní přerušte video, tato slova opište a potom se vraťte. Ještě jednou se na to podíváme a ano, porovnáme řešení. Držím vám palce, ať se daří. Tak teďka porovnání řešení. První slovo prst máme na ruce. Postupně jste napsali prst. Dobře. Další slovo smrk je hličnatý strom. Smrk. Další slovo krk spojuje trup a hlavu krk. Další slovo. Hrst. Hrst. Máte prsty a v nich ně, a v nich něco sevřené, takže máte něco v hrsti. Hrst. Další slovo. Trk. Trk. Třeba koza trká. A má jeden trk. A poslední, vlk. Vlk. Ano. Z vlka se vyvinul pes. Vlk. Psovitá šelma. Tak, máme zkontrolováno bezva. Nikde nám nechybí žádné písmenko. Gratulace, a vidím zde ještě interaktivní cvičení, ale to si necháme do dalšího videa.